si dali nebo udělali, tak si vzpomněli a řekli, uděláme si svátku a narození nám burt. Tak se dostal náramnou chuť, povídá pejsek na upravnický dort. A nebo si nám vypí upravnický podivit nám. Taky jsem dostala chuť na upravnický dort, se tak počíš. Jenomže nevím, jak takový pravý dort dělá. Když se pohráli, vzpomněli si na ten dort
tak sme sa za klapičky. Ja im to dopovedám. A šli sa podívať, že sa ten dort už dosto vychladl. Dívají se a dívají. A co to? Dort je pryč. Je vidět, že klepej se s kočičkou. Dort je pryč. Nikdo na jej vzal. Dívají se a dívají a vydá. Tamhle putka se vrejší veliký pes a tu se heká. On se tím dortem předl a teď je mu špatí. Kruti jeho bolí slyše. Toto bolí, toto bolí. Povídá ten zlý pes. To jsem si dal. Co v ono to drt bylo všechno nabíháno. Že to mám takové ukrutácké bolení. Že nám ten zlý pes snědl ten dort. Co nám byla potom drtu. Také bylo špatně. A svátek a narozeniny bychom měli skrát. To je pravda, řekl pejsek. Jen ať je nazíká a heká ten zlý pes. Pak si mu to. Ale já mám hlad. Tu se bych jedl, ať je to co je. Ale my do toho mít sílu nemáme. Všechno jsme dali do toho dortu. Tak šli pejsek s kočičkou k dětem k obědu. Kočičce a pejskovi to zakudnalo. Poděkovali dět zábět a šli spokojeně domů. To jsme se na svátek a narozenin poměli, libovali si. Takový dobrý oběd a i trošičku nám voní bříško je volí. Pak šli potom dobré ujeli spát a libovali si, jak se jim po svátek i narozenin. Všichni je nakonec v tom se vyvěřili. To je konec. Výborně!